Ahoj, Pec se hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Obrana našich sídel, která provádějí rituál v plném proudu. Tohle je teda fakt jako nehorázný. Doufám, že ty dva se porvou, ale mám takový neblahý pocit, že jako asi úplně ne. Teď jsem přemýšlel, že bychom... jedna armáda by šla na Skavena. Druhá armáda by šla sem. A třetí armáda by pokračovala dohromady s ním a šli by sem. Problém je, že to asi úplně nestíháme. A pak tady máme Kroggara, který si musí poradit s pěti obrama chaosu. Jo. To je docela nepravděpodobné, no uvidíme, ale... No a mimochodem dochází nám peníze, že? A... Tady máme pohyb ještě nějaký drobnej, někam až sem, ale to je... Není to v rámci sídla, takže to je nám k ničemu. Tady máme taky nějaký jakýsi drobný pohyb, ale to taky není v rámci ničeho. Stavit nic nechci, takže jediný, co mi zbývá, je co? Odkliknout kolo a doufat. Doufat v to nejlepší. Dělej. Doufat, že třeba hra mě nepřesune na druhý konec mapy, abych neviděl, co se děje u mě. Na to jsem zapomněl. Ale s tebou jsem se hýbal, ta hra mi to nenabídla, nebo jsem zase zapomněl, to bychom se přesunuli o milimetr opět a... Ach jo. Vzhledem k tomu, že ty kola vždycky trvají tak dlouho, tak... Já je budu vystřihávat, nebo pokusím se. Válečné děti při nedávných třeních byly před kastou savřích válečníků upřednostněni skinští řemeslníci. Ano, dělníci jsou pro velký záměr důležití, ale svět je v ohrožení i zevnitř a je potřeba jej bránit. Musí se připravit na vše, protože zlí služebníci prastarého nepřítele nebo velké rohaté krysy mohou příště použít všelaké lsti. Zajistit spození dalších savřích válečníků, nezasahují do vzorce tření. Náklady na verbování minus 50... Saury. Pláň klů je obléháno. Jo, takže on si věří natolik, že na mě zautočil na plání klů. Ta pláň klů má plnou obranu. Malého sídla teda. Ale obrana je to... Dva jezdci, letectvo nějaký, pěchota, tanky a ponorky, ne? Já se vydám do protiútoku možná. I think not, že by ne. Oni mají trojkový zkušenosti, ale my máme všechno zlatý. My máme nejnižší úroveň 7, myslím, že jo. To jsou skinkové. Tak. Jo, a on mě začal obléhat i zde. No to je ale prosím pěkně vykuk. Jo, tak tenhle... 3 bitvy nás čekají, prosím pěkně. Další věc. Co kdybych já zautočil? Já vím, že to není chytré, ale v rámci obrany sídla mi je to lepší, že jo? Ale síla zbraně pro všechny jednotky zdejší armády. Já věděl, že to je dobré to mít takhle nastavené. Není tady něco ještě úplně lepšího, nejlepšejšího? Není tady nic nejlepšejšího. Dobrá tedy. Takže, s jednou armádou vyrazíme. Pravděpodobně s armádou... to je docela dobré. Tohle je pěkný. Jo, ta armáda je v sídle. Sídlo je obléháno a nemůže utéct... Po zemi může utéct jenom do moře. To se mi líbí, tahle mechanika. To je tak jediný, co se mi na ty tady těch námořních těch líbí. A co se mi nelíbí, je, že ta hra mi zablokovala toho mýho joudu Gorengara tady v rámci zase toho města. A já se s ním nemůžu pohnout. Takže já musím zautočit s tímhle. Já jsem chtěl s tím zautočit na tohle, s tím za to, na tohle.
B armáda. To je automatika. Ano, to je automatika, to není co řešit. Nebudeme se zdržovat. Teďka, když tam je ta Gorengarova armáda, tak nemá cenu se zdržovat tím. Já ji tam mít nechtěl a chtěl jsem vybojovat všechny tři bitvy, ale... OK. Dobrá, tedy. 5779, hezké. Doplníme, protože Gorengar by snad měl mít plno a měl by mít možnost zaútočit na Hordreda Bubonikuse. Hordred Bubonikus, to zní jak nějaká kytka z Harryho Pottera. Já teda při poučení pojedu jenom na kraj toho sídla, nepojedu do kru toho sídla. Jako ono to na jednu stranu třeba dává smysl, protože my jsme v nějakým vnějším kruhu toho sídla, řekněme, jo, a to obléhání probíhá kolem toho vnějšího kruhu. Takže všichni, co jsou nejenom v tom sídle, ale i v tom kruhu, mají smůlu. Problém je, že já nemůžu ani do toho moře uniknout, takže to je to takový, nevím. Nevím, jestli to je záměr, že to má takhle fungovat, nebo jestli to je rozbitý a nevím to odůvodnění tohodle systému úplně, jaký by tam bylo. Pokud máte tucha, proč je to tak udělaný, že když prostě ta armáda je v tom kruhu toho sídla a někdo ho obléhá, tak já nemůžu z toho kruhu vyjet, prostě tak dejte vidět. A čo máme tak asi nejvíc? Sauru určitě, nějaký jezdce máme, to bychom chladnokrevný. To bychom taky mohli bonusnout, úžasný slovo. Saury asi dáme, on toho moc nemá totiž. On toho moc nemá, co ty máš za body? Ty máš 7. level. Ale máš jenom 1, 2, 3, OK, 4, 5. Co ti dáme? Můžeme... Sauri budou mít aspoň zbroj. Anebo... To je jenom rychlost. To je to, že... Kroxigory a chrámové stráže. My máme 2 regimenty Kroxigorů a 2 regimenty chrámových stráží. To se bude hodit. To je lepší. Nice. Dobrá. Trapte, ty máš hodně saurů. Tak a jízdy máš dost. Zase, takže... Buď to můžeme úplně na max saury nebo jezdce a já dám jezdce. Taková úderná jednotka. Vymaxujeme jezdce, nejradši bych tam... On tam má, co tam má? On tam má nějaký ty skinky, ne? Hmm. Ty jsi měl skinskou armádu, to já moc dobře vím. My můžeme zajet až takhle. Hele, co kdybychom my zajeli s traptem úplně až do sídla, k sídlu? Pochodem, protože my jsme vlastně nebo jakoby oni zautočili na nás, takže my jsme se nepohybovali, takže se můžeme teď ještě pohybovat. My bychom se ubránili, že jo? Ale certainly yes. S touhle armádou, co tady je? 2 skinský kněží. Sauří veterán. 4 chrámové stráže, skinkové, chameleoni, jezdcina, chladnokrevní, kroxigoři, prastarý stegadon i bas styladon. To je armáda, která by jistě... A příští kolo navíc už tam bude moc dorazit i tenhle, takže pokud mě jedno kolo, jedna armáda nějak vyklepne, tak druhý kolo tam budeme to. Takže... To vypadá tak, jakože já tam nebudu. Krát ještě, co je kruh toho města? Je tohle, ne? Tohle je kruh tohohle Joudy. A kruh tohohle Joudy se nezobrazuje, protože oblíhá. Tohle je takový pitomý. Ačkej, mě to pošlo. Je to nejde. Sice to tam můžu jít, ale nejde to tam. Zablikalo, to bylo poprvé, co jsem viděl, že to něco zablikalo. My bychom měli být teda...
Já doufám, že jsme v rámci toho sídla, to bude zajímavý, pokud nejsme. Tím jsem Traptovi podepsal ortel smrti asi. Budeme stavit tady něco? Možná příjmy by to chtělo. 150 zlaťáků vyměnit za 4000 zlaťáků. S tím, že... Ještě teda se koukneme na našeho pokladníka, jestli má možnost sbírat nějaké poklady. Má zde, ale nenaháněl mě tam někdo. Joktokáš. Jak říkáš. Dobrá, tak Gorengar tedy pojede na tohle Hordreda. To bude zajímavá bitva. Zlatá věž má dobrý opevnění, ne? Teda dobrou posádku, velice dobrou posádku. Já zase nechci tam... Já mu nemůžu dát přepad, protože na to nemáme pohyb. Když ho tam jenom zasadím, tak... Ne, my jsme na kraji vlastně, to znamená, že kdyby... Ale jsme v postavení, takže máme blbou vitalitu. Ale jo, právě, že kdybych ho tam jenom dal, dosadil do postavení, nebo do sídla, tak on to projede a zautočí třeba na tohle. Ale tady tahle armáda, tak to by nebylo špatný. Ale... Válečníci chaosu, sama pěchota, oni jsou těžce opancéřovaní. Má spousta... A tyhle jezdci, rytíři chaosu s kopím, ty jsou brutální. A pekelní kanóny dva. Tři, teda. Oj. Co máme proti pekelným kanonům tady v té armádě? Jízdu. Máme jízdu. To je dobré. Tohle bude už zajímavější bitva. Sice máme převahu, ale té hře se to tak nějak jako úplně nezdá. Kde pak budeme bojovat? Kde se rozhodne osud Hordreda a Gorengara? Gorenagara? On je Gorenagar! Já jsem se opletl s jeho bratrancem Gorengárem. Jo, takže jsme v průsmyku. My kdyby se nám podařilo naši jízdu poslat tady tím lesíkem dozad tomu kanónu, tím kanónům, ideální. Dobrá, pokusíme se. Myslím, že máme jeden letecký regiment, že jo, v rámci posádky. Pouhých 10 bodníků. Zkusíme štěstí. Štěstí nám přeje. A je to takhle s kopcem, to je nádhera. Zahajíme rozmisťování. A naše posily přijdou dozad. Ojí, my budeme muset útočit, já se připravoval na obranný boj, ale my budeme muset útočit, protože posily jdou dozad. Problémy ta jejich jízda je totiž na jejich levém křídle, většina, mají tři regimenty tady mají dva regimenty plus psy. Pesani nám úplně tak asi neublížej. Obr chaosu, no. Na toho budou muset jít saurští kopijníci. Jojo. Hoši. A nebo vy máte výhodu taky proti velkým? Vy máte taky, ale... Já vás asi nechám na ty kanóny. No, uvidíme, jak to bude. Jestli tam vůbec dojdeme. To znamená, vy tři budete tvořit ten hlavní ten. S tím teda, že asi tam dám jeden regiment kopijníků do středu, protože ten obr je tady ve... A nebo ne, my to uděláme jinak. My to tak nějak jako offsetneme lehce. Dáme to takhle stranou. S tím, že teda ty dva, když to posuneme, tyhle ty všechny, tak tyhle dva regimenty půjdou lehce bokem a zaměří se na tohle joudu. Chrámové stráže
Jedny vás dáme sem. Jedny vás dáme sem, protože vy budete manévrovat a tady by se pak udělalo moc místa. Vás dáme sem. Dropka dávat proti halapartnám, to není úplně ideální. Ta jízda tady je docela nebezpečná asi. Zbroj prorážející, to se bude hodit proti pěchotě. Bych to chtěl docela otevřít tady ten. I on má výhodu proti... Ty jsi ten léčivej, že jo? Jo, dobrý. Tebe necháme tak nějak lehce vzadu. Goren Agar je lehce zraněn, takže jej necháme zde. Vy máte docela kouzla, takže byste mohli docela kouzlit. A s tebou, to jsi ty, já si myslím, že to je on a on je ty, takže ty jsi tady, tak. Problém je, že nevím, co udělám s touhle jízdou. Co kdyby se naši milí dinosauři postarali o tu jízdu? Já myslím, že jsou celý žhavý. Haha, ty jsou super. Ty jsou moc super. Posvátná stéla. Tak jo. OK. Vás si asi označím, protože vy jste takový... Mimo, vás si taky označím, A to je asi všechno k označování. Jděte pomalu. Jasně, proč si nepotentovat celý to rozestavení, který jsem tady tak pilně dával? Ty kanony budou docela nebezpečný teďka. To je posádka sídla, tu můžeme víceméně obětovat. Jo, ona ta jízda se stočí. OK, to je docela šikovné. Ty a ty, vy jste hrdinové, pánové. Vy jste mi teda hrdinové, pojďte sem. Sauři. Pojďte sem. Pojďte sem, mí milí bojovníci, mé velké tření. Já, má dosah. Kotmatek! Čaktak! Kotmatek! Sincaka! Ulela! Letectvo, připrav se, my... Oj. Už po nás pálí, přidejte do kroku, mý chladnokrevní šupinatí válečníci. Čomáš? Čokáš? Siká. Před hordyme! Silná hrozba? Pal to tam, per to tam. Ať si to užijou, tak. A ke pocit, že s váma se, pánové, asi musím lehce pohnout. Mé chrámové stráže to schytávají, to je nemilé. Přesuňte se dále. Mé jezdectvo se sformuje zde. Co je to? Skvělé. Děkuji Windows 10. Ano, hrozba před viry byla
zkontrolována, žádné nebezpečí nám nehrozí, jenom od sil chaosu. Ach jo, to je neskutečný. Windows 10. My máme bomby, co? My máme bomby. A oni nemají žádný střelce, co? Nazdar bazar. Co dělá tohle z toho? Zraní střelbou přesnost. Jo, oni nemají žádný střelce, co? Ale mají kanóny, co? Víc jsem to dal sem a... Pojď, tady! Oh, já mám artiléry. Výborně. Vítejte v Lustrii, síly chaosu. Čekali jsme vás. Drobku? Běž se na ně podívat. Mí milí drazí kouzelníci. Pal. Doufám, že to je ten. Doufám, že to byl obr, který jsem tam zamkl. Ten je jejich hrdina. Kde ho máme? Nemáme. Kde tě máme? Přelítáme, to si musím... To. Vás zamknu a jeďte dopředu. Tak. Palte sem. A vypojte sem. Vypojte sem. Já se chci kochat, ale... Ne, to tady furt takhle všechno ovládat, to je hrozný. Člověk se nemůže ani na chvilku prostě kochat. Tak, já jsem tě chtěl poslat na toho, jo, on je tady, on má vůz chaosu. Nebo nemá? Je to, kde je ten hrdina? Tady je, tady ho máme, Hordreda Bubonikuse. Ty jsi kouzelník. No, tak Goren Agar ti ukáže, jak se kouzlí. Tak. Pojďte. Pal. Užijte si to. Tak. Užijte si to. Shit. Jízda. Fuck. To nám nevyšlo, OK. Běž, Karnosaure, běž. Jízda to tady hezky projíždí, paráda. Tady jsme se hezky zastavili, paráda. Ne. Jo, počkej, vy jste střelci, tak to jo. Ne, nestřílejte na něj, ne. Střílejte sem, tak. Menší zmatky tady. To máš na sebe, kde máme toho kouzelníka druhýho? Tady, dobrá. Posílení, zbroj, zraní, způsobené zbraní. Vypadáte, že byste potřebovali lehoulince posílit. Tak, obr to schytal, ty se na něj vrhli hnedka. Vy byste se mohli vrhnout na ně, jízda se vrhla na ně, tak. Zbroj, útok zblízka, no to je ale kouzlo, zrovna jsem ho chtěl, tak ty krásu, to žere nějak moc. Ze všech stran tady.
Pojďte, nepojďte, nepojďte, pojďte, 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 pojďte na ně. Drobek si to tady užívá. Vějte, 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 vějte. Pojďte sem. Karnosaur se trošku zbláznil. Ne, vy si užijte tady. Gorenagare. Ty, prosím pěkně, raději. Ne, radši ne. Zautočte na ně. Tak, kde máme našeho... léčivého tady. Je to vyhraný. Ještě trošku kontrolovat ztráty lehce. Kde je hrdina posádky? Tady. Dobrá, dobrá, dobrá. Menší zmatky. Ouč. Kamaráde, nestřílej do svých. Nestřílej do skinků. Tady ta linie se zajímavě držela. Kdo to tady drželi? Chrámový stráže. Ty dokážou bojovat. Proti těm co to je, válečníci chaosu. Jo, už nemáte žádnou munici, OK. Ale prosím tebe, kdo mi to tady zase střílí ještě? Kde seš? Tady seš. Přestaň střílet, děkuji. Vy zautočte na tohle, vy zautočte na tohle, ty už nedoženete. Ty už taky nedoženete, tak zkuste se postarat o tyhle. Zabít co nejvíce regimentů. Kdo nám to tady? Rohatci nám zdrhají. Nebo se nám začali trošku panikařit. Tak, Sem, pojďte, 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 pojďte. Ještě někdo někde tady? Ne, dobrý. To zrychlíme. Tak, výborně. Stihne tady nějak ještě aspoň po tento... Co nejvíc regimentů, ta armáda. Kde je ta? Kde je ten banner? Tady je banner, OK. Ta armáda musí být co nejvíc zraněna. Tak, paráda. On to hlavně ani nechtěl skončit. Rozhodné vítězství proti chaosu. 7500, moc pěkné. Tak, největší paseku nám samozřejmě dělala pěchota. Chaosu, to je silná, to jsou silné jednotky. Jízdu jsme docela eliminovali. Tam byly včasný ty výpady a to jejich pravý křídlo dost jako neohrabaně s ním zacházeli. Kanony, ty samozřejmě dělali taky paseku a obrlehce. No u nás se nejvíce vyznamenala jízda, to prostě sauří jízda, to je něco neskutečného. A pěchota se držela hezky. Chameleoni taky něco, se divím proti té zbroji, že dokázali vůbec něco udělat, stejně tak jako skinkové. To, ta jejich artilérie je docela fajn, když je blíž už. Protože má malej dostřel. Přijde mi ale, že... Nebo to je asi pocit těžko, v té bitvě ten čas plyne tak nějak jinak. Ale
Přijde mi, že střílí trošku pomalej, než třeba, já nevím, trpasličí kanóny nebo kanóny chaosu a tak dále. My doplníme stavy. Padne ta jeho armáda nebo nepadne? Co jsou vůbec ty pravidla pro padnutí? Já jsem mu zničil hrdinu, zabil jsem mu hrdinu, zbylo mi jenom tohle a nepadla ta armáda. Občas ten hrdina zůstane, přežije, ještě s daleko více jednotkama a ta armáda padne. Můžeme. To jako jsme dostali docela zajímavý ztráty. 156. Jako fakt. Ta automatika. Wow. Ta automatika je těžce úplně mimo. V mnoha ohledech. Tohle ještě podpoříme. Tak. OK, my zajdeme do sídla, abychom měli rychlejší léčení. Kněží nám vylevlovali, to je paráda. To je hezký kouzlo. Zvlášť proti silám chaosu. Tak. Ty se nebezpečně přibližujou. Až moc nebezpečně se přibližujou. Nagarond a Lotern. Hlavně Nagarond. Který je navíc tak daleko, že já tam ani jako nestihnu nějak dojet nebo něco. To je ten problém. Dobrá, takže tady jsou armády eliminovány. A... já zůstanu zase ještě v rámci sídla, protože kdyby náhodou tady se rozhodl někdo věc zařadit zpátečku a jet, tak by to pro mě asi nedopadlo úplně nejlíp. A teď je to na Krokgarovi. Tady. Stojí proti této armádě Festergaxe Pulzátora. Pulzátor, ty krásu. Level 22. To už není žádný ořezávátko. A má 5 obrů chaosu. Naštěstí máme spousta kopijníků, takže to je docela fajn, ale problém je, že přestože Krogar má nejstarší saurskou armádu, tak je docela, co se jednotek týče, tak je slabá, protože je tvořena fakt jenom saury, skinky a to je všechno. Drobek tady je a je tady Kroxigor. Regiment Kroxigorů. Já bych potřeboval tu armádu vyhodit 2 regimenty kopijníků, možná 3. 2 regimenty tady saurů a 3 regimenty jízdy, skinky určitě vyhodit tohle. Ty kráso, totálně přebudovat. Bastiladona, možná ten sluneční stroj, možná toho prastarýho Stegadona. Ne, tohle, ten křišťál z mrtvých stání možná. A chrámový stráže. Ty krásu, totálně předělat, no. Jízdu má slabou, to jsou jenom marodéři, ale zase je to střelecká jízda, takže na to, možná proto se nám budou hodit naši skinkové, i když oni mají jenom 3-4 střely, a to je fakt otřes. Tohle je blbé, co uděláme s tím kanonem? My nemáme nic, co by se tam, co by to jako objel. Máme vlastně, Mláň Klůma. To bude ono, to použijeme. Tyhle kopíníky. Objedou opět a zautočí na ten jeden kanón. Jasně, v příští epizodě ale. Sem se to už nevleze. No a další epizodou... v další epizodě ještě možná proběhne tahle bitva. Nějakým způsobem. Buď na nás zautočí tenhle parchant. Což vyhrajeme. Nebo na nás zautočí tenhle parchant. Což bude zajímavý, protože elfové jsou docela OP, ale to jsou jenom elirenští nájezdníci. To není zas takový hardcore.
Je to základní armáda tohle. To je fakt základ. Záleží, co má tady. Ještě možná jeden pařád a něco tam bude mít. Orla možná nebo něco takového. Uvidíme, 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 uvidíme příště. Dnes... karapis, hello. Dnes je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z hry Total Warhammer 2 z našeho Let's Playe za... A já tady mám Silendura. A já tady mám Silendura. No ale prosím pěkně. To je mi ale překvapení. Silendur by mohl... Kolik máš sídel, Suden? Sudenburg. Že by si zautočil? Že by si zautočil? Nebo se vykašleme na... Už je pozdě, jsem ho pohnul. Nebo se vykašleme na tohle a pojedeme nahoru, ale to nemůže jít s jednou armádou. To je přece nesmysl s jednou armádou jít bojovat proti Nagarondu. To je velký nesmysl. A sakra. Tohle postavíme. A tohle postavíme. Tak. To je všechno opravdu. Já vám tak ještě jednou moc děkuju. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještě. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.